Jakou spojitost má cukrový a traumatický rozchod? Nebo rozchod, kdy skončil první vztah, na kterém vám opravdu záleželo? Kdy jste měli pocit, že vedle toho člověka se vznášíte na růžovém obláčku, že prožíváte věci, které jste nikdy neprožili? Že se cítíte tak, jak jste se nikdy necítili? Zkrátka bylo to pro vás extrémně, extrémně hezký. A najednou je konec. Najednou ten člověk vám řekl, že už s vámi dál být nechce. Možná neznáte ani pravý důvod, anebo znáte, ale vy s tím jako nejste schopni se porovnat, nejste schopni se s tím smířit. A máte pocit, že tímto karambolem končí vlastně všecko. Že už nic lepšího nemůže přijít, protože vy jste nic lepšího nezažili. Vzpomeňte si na mísu cukroví a vzpomeňte si na dobu, kdy jste byli malí děti. Mně se stala jedna zvláštní věc. Tenkrát moje babička napekla velkou krabici cukroví. A mě tam zaujaly takové čtverečky s takovým oříškem veprostřed a já jsem tenkrát ty čtverečky všechny jedla a hrozně mi chutnaly, hodně mi chutnaly. Byla jsem z nich úplně vyřízená a zkrátka to ostatní cukroví mě jako přestalo zajímat. A dělo se to, že jsem potom rok nebo dva vyjedla vždycky všechny tyhle čtverečky. A tamto cukroví mě opravdu nezajímalo, takže já jsem se těšila, až babička vyndá ty plechy a já zkrátka s ním to moje oblíbený cukroví. No a pak se stala taková věc, že nastaly další Vánoce a moje babička odjela do lázní a zkrátka nějak se stalo, že v cukroví, který připravila, čtverečky nebyly. A já jsem byla zklamaná, já jsem jako byla z toho smutná a přitom šlo pouze a jenom o cukroví a měla jsem pocit, že teda dobře, že už žádný cukroví jíst nebudu. A byla jsem z toho smutná, byla jsem z toho přešla a přitom šlo jenom opravdu o blbý cukroví, když to řeknu hodně lidově. A teďko pojďme k tomu, když vy máte vztah, váš první vztah, máte někoho, na kom vám záleží, kdo ve vás vyvolává pocity, které jste neznali a které vás zahalují do takového toho hávu úplně na pozemský lásky a najednou to nemáte. A vy máte pocit, že opravdu nic lepšího nemůže přijít a vy nevidíte, co je kolem. Vy to nechcete vidět, vás zajímá pouze jenom to, co nemáte a o čem máte pocit, že to je nejlepší. A v tuhle chvíli je opravdu dobrý a nutný si uvědomit, že potřebujete nahodit zpátky do svého života totální objektivitu. Protože ve chvíli, kdy vy nedostojíte srovnávací analýze, to znamená, vy neskusíte nějaký jiný vztah, vztah 2, vztah 3, vztah 4, aby vůbec jste byli schopni pochopit, kde na tom žebříčku těch kvalitních vztahů se váš ex-partner nachází, tak se nemůžete nikam posunout a nemůžete tu realitu znát. Pokud nemáte s čím porovnat, neznáte realitu. Vám se může stát, že poznáte další dva lidi a že zjistíte, že váš partner třeba klesne o dvě příčky níž a najednou to nebyl nejlepší vztah. Najednou zjistíte, že ten nejlepší vztah právě prožíváte. A nebo se vám může stát to, že třeba poznáte další dva, tři, čtyři lidi a váš partner pořád bude úplně nahoře a vám třeba dojde ano, tohle byl partner mých snů, to byl nejlepší vztah. Ale dokud to nevyzkoušíte a dokud si po tom rozchodu nedáte šanci to vyzkoušet, tak vy nemáte vůbec možnost na to objektivně pohlédnout a zjistit, kde je realita. A bez té reality se nemůžete objektivně dostat ani o kousek vpřed. Takže ať už zjistíte, že to bylo celé jinak, a že to byla jenom jedna hezká zkušenost a že potom prožijete něco mnohem lepšího. A nebo ať už zjistíte, že to byla úžasná zkušenost, tak jak si myslíte třeba právě teď a dostanete to potvrzení, to znamená, že si ustálíte v sobě, že to tak opravdu bylo a naopak si z toho vezmete ponaučení a řeknete si, co vám ten vztah měl dát a zjistíte, že vlastně hledáte člověka, který má podobné kvality a tak dále, tak oboje je dobrý, oboje vám něco dalo, oboje vás posune na té vaší cestě dál. Ale pokud je to váš první rozchod s někým, o kom jste si mysleli, že bez něj se nemůžete ráno ani zasmát nebo ani nadechnout,
tak dejte šanci i tomu ostatnímu cukroví. Vezměte tu krabici a vyzkoušejte to, protože ať už vám chutnat bude nebo nebude, budete objektivně vědět, kde si stojíte a co by mělo následovat dál. A to je důležité. Mějte se krásně.